na plyn šok. Kluci natáhnou proudy v dejcháka a udělat obranu. Tadyhle to musíme odříznout. Říznout tamhle to obytný. Brďo, to obytný je třeba odříznout. Ty kluky, co nemají dejcháky, odříznou ti to a my musíme rovněž tamhle tou stodolou. Dobré, uděláme sací stanoviště v Žilcí na koupališti. Ale jo, jestli tady není nikde nic blíž, tak určitě. Kluci, tady je hydra, na ten spolehat nebude. Ne. Takže soběšice mají dáčko, pojedou do Žilbec na koupališti a sací stanoviště, jo? Jo. Tři vyvedený dvě osoby z rodinného domu. Třetí vyšla sama a my provádíme hasební zásah celého rodinného domu a přilehlý sedlosti přilepeným dalším rodinným domem, to je 131 tříje. Kusí ten žebřík a natáhnout tam proud nahoru na ten balkon, jo? Ne, tam je půdička, já zatím přes ten žár nejsem schopný se do toho obytný a rovně dostat. Není tam nikdo? Ne, tu už jsou vyvedeny, jsou tam tři osoby.